Já slyším chuligána, ale nemyslím si, že by chuligán zrovna byl nějaká ženská. Don't open that inside, samozřejmě. OK, takže čau to lidi, já jsem Grax.cz, vítám vás u dalšího videa, dneska tu mám opět Dead Island Definite Edition a v minulém díle jsme se vlastně dostali do města, nebo jsme přijeli do města a v tomhle díle si prozkoumáme celé město. Můžete vidět, že máme kapitolu 5, smíšené požehnání, pokrok hlavního příběhu, už jsme ve 32% hry a jsme v 9. díle, což vám chci připomenout, že v 10. díle to bude zase hodinková, taková speciálek prostě hodinkovej. Chci to dělat vždycky každých 5 epizod a teď vlastně jsme přijeli do toho města, pokud si nepamatujete, a máme jít ke kostelu a byl tam nějaký nový druh zombíku, tak se na něj jdeme rovnou kouknout. Já se tady teda po cestě seberu prachy, prašulky a jdem na to. Já se ještě kouknu, já jak teď hraju moc her, tak nevím to ovládání, vždycky si to pletu. Tak teď tady můžete vidět toho novýho speciálního zombíka. Čus, bro. Oh, shit. Tak teď jsme dostali pěkně na pr... Tak uvidíme, jaký jsou. Oh, lidi, a ještě jsem v ohni, já teď chcípnu, koukejte na to. No ne, ne, to mi nepovídej, takový fail na začátek hnedka. Kolik jsme ztratili? 400 doláčů, to je v pohodě. To není nic hroznýho. To máme hnedka zpátky. Aj. To jsem netušil, že se mi tohle stane. Ty vole. Koukejte, on se rozeběhne proti vám. A vy co uděláte? Tak je to, že uskočíte. A teď dozadu a je po něm. A jak můžete vidět, není vůbec těžký na zabití. Tak. Akorát se mi to poprvé nepovedlo. Tak. O, nová úroveň. Tak, oni nám teď otevřeli dveře. Já se nejdřív teda kouknu, co bychom si mohli dát do dovedností. Máme tady šance na kritický zásah ostrými zbraněmi. Šup, dávej to tam. Jasný. Můžete vidět, že tady je spousta nových interakcí. Máme tady spoustu lidí, s kterými budeme moct dělat spoustu úkolů. Samozřejmě se kouknu nejdřív do obchodu, jestli tady máte něco krásného na prodej. Zeslabující kosa 15, to vypadá hezky. Sekáček nechcem, sekáčky jsou, nejsou in. Tak, prodáme zdrucující srp, který s náma prožil snad celou hru skoro zatím, co jsme hráli. Sekáček nepotřebujeme, prodáme. Mačeta 12. úroveň, prodáme. 11. úroveň, ale vylepšená, tak si zatím ještě necháme. Hrozivý srp necháme. Podmáckou dobrá mačeta taky si necháme. A to si když tak koupíme potom. OK, tak jdeme rychle zastavit ty. Jeden z našich, který ho posledl ďábel, se schoval ve zvonici. Prosím, pomoc nám umlčet ty zvony. Přivolávají totiž ďáblovi z Plozence. Tak mi otevřete, prosím vás, pokud budete tak hodný. Tak. Jdeme vypnout teda ty zvony. A můžete vidět, že tam jsou, nebo jeden zombík tam je, na minimapě. Tak co, kámo, seš chuligán? Seš chuligán. A je po něm. Jak můžete vidět, tak tohle je právě krásný na té zbrani, když má na sobě elektrické věci. Ale co je pěkně na prd, tak je to. Vypneme to teda nejdřív. Co je pěkně na prd, tak je prd na tom, že vy se sami můžete elektrizovat. A bude vám to taky ubírat životy. Tak tady už asi nic zajímavého není, nemůžeme tady nic brát, tady jsou jenom sušenky, jídla a takové věci. Musím říct, že se mi líbí ta její purpurová nebo fialové oblečení. Tak co jsme dostali? Palcát, no tak to je pěkně krásný, to zrovna nepotřebujeme. Je vybrakováno, ano, pokud nevíš, kde hledat, moc to nenadech, pomůžu ti, ale musíš slíbit, že můžeš zase ty mě, tvá přítomnost zde je boží vůlí, ok. Včera jsme přišli o naše zásoby vody, dvě odvážné duše se dnes ráno vydal na čerpací stanici, prozatím jsme, jo, prozatím se nevrátili, tak tam půjdeme, no, samozřejmě. Můžeš zjistit, co se jim stalo, nebo zapni aspoň vodu, ok, ok. Tak, sebereme si tady všechny úkoly, co bude možný. Tak, já si myslím, že bychom si mohli i opravit naše zbraně. Ten palcát asi... Co s tím palcátem, lidi, co?
vyplatí se vylepšovat tady ten zeslabující serp, on má strašně malou trvanlivost. Co myslíte lidi, já na to asi kašlu. Dvě zbraně nám zatím budou stačit, tak probereme tady samozřejmě lidem bágly, který už teď nic nemají, tak jim sebereme i poslední věci, co můžeme. Tak, co máš pro mě, kámo? Moje žena s dcerou, Pomrtlý bůh ví, co vlastně jsou, ale rozhodně už nejsou moje rodina. Prosím, neříká se mi to snadno, ale byl bych rád, kdyby si jim dopřál klid. OK, ukončte trápení Magambého ženy a dcery. OK. OK, kámo, neboj. Tak, co máš pro mě, ty? S mojí rodinou. Tak všichni se starají o své rodiny. Tak, vyvěste plakaty na různých místech ve městě. Kámo, můžu to zkusit, ale myslím, že jako to nepomůže. Tak my tady prodáme ten palcát. Co jinak prodáváš? Lékárničku. To by se mi možná i hodilo, ne? O, potřebovaný srp. To vypadá hodně dobře. OK, tak. Jinino skladiště. Tak ona se zatím přesunula sem. Už nestojí tam dole u auta. Tak. Jak tak koukám, tak tady už není nikdo, kdo by nám mohl dát nějaký úkol. Koukneme se, co všechno máme za úkoly. Prázdné sklady. Tak my máme jít sem, jo. Já přemýšlím, co budeme dělat tuhle epizodu. Najděte Anne sestru Yennefer. Proč říkám Yennefer, Yennefer? Tak, až se dostanete do džungle, to ne, získajte satelitní telefon od Sergeje, to je, vypadá na mě moc těžce, má to 5 lebek, tak ukončíte trápení Mugambeho ženy a dcery. To bychom mohli udělat, já se kouknu, kde je to na mapě, aby to nebylo moc daleko, ale je to úplně na druhé straně. Zjistíte, co se stalo v čerpací stanici. Tak co, jak to uděláme? Já tak tam půjdem. Sice to bude dlouhá cesta, ale no co. Tak jdem. Tak samozřejmě můžete si všimnout o hodně jiný prostředí. Musím říct, že to vypadá docela hezky. Tady v tom městě je to zase úplně něco jiného než na pláži. Ta pláž už mě trošku začala otravovat. Jejks. Jsou hrozný zvuky, co vydávají ty zombíci. Tak já bych si měl trošku hlídat staminu, aby mi pak nedošla úplně. OK. Tady můžete vidět nějaký potřebu pomoct. Kámo, jdem na to, jdu ti pomoct, neboj se. Tak, a je po nich. Na mě se můžeš spolehnout. Vylez. Ty utíkáš, ty mi nic nedáš, kámo, no kam je... Jo, sem jdeš. Okej. Okay. Myslel jsem, že je to... Peníze, 500 doláčů, no tak to je super. Tak ještě zkoumneme, jestli tady nemá něco v té své garáži hezkýho, nějakou věc, vypadá to, že tady nic není. Bedny, které jsou zamčené, samozřejmě. Popravdě, když se koukneme tady do dovedností a jsou tady, lze otevírat zámky úrovně první, druhý, třetí, tak já si myslím, že to ani nestojí za to investovat tam do toho ten bod, protože ty zbraně v tom, co vím, nejsou až tak dobrý a nemáte moc velkou pravděpodobnost, že byste stejně dostali jako nějaký lepší kousky. Samozřejmě z toho můžete dostat legendární zbraně, což pak ty zbraně jsou jako fakt dobrý, ale je taková malá pravděpodobnost, že si myslím, že na to kašlu v podstatě. Tak my tady máme poblíž nějaký úkol. Nebo to aspoň nejspíš vypadá. Co ty, kámo? Můžeš pro mě něco udělat? Můžeš dát tohle mý rodině? Neměl jsem závěť. Tak jsem to napsal na zadní stranu tohle. Moje poslední vůle, jseš můj svědek. Zaneste, OK. A teď ještě jde o to, kde ta tvoje rodina je v kostele. Aha. Tak tam teď nejdem, kámo. Ukončete trápení té dcery a toho, OK. Ty manželky. Tak, tady můžete vidět další typ zombíku a to jsou tyhle ty nakažený
a ještě nějakým virusem, nevím, co to mají v sobě. Tak můžete vidět, že už se blížíme k tomu domu, kde ta, je ta jeho manželka. Tak a tady je další úkol, tak rovnou si asi zajdem pro ten úkol. Čus, kámo. Vyhodil mě ven, nemůžu s ním bojovat sám. Dohodneme se, zlikvidujte zloděje ve Stanově domu. Ok, kámo. Tak jdem nejdřív udělat tyhle zloděje. Co mi to říkal? Hoj, jsem měl asi chvilku počkat. Ty vole. To není možný, lidi. Já jsem asi moc takovej nerozvážný, nebo takový moc aktivní, až moc aktivní, protože teď jsem od nich dostal. No. Co vám líbí, hoši? Ha? Ha? Co máte? Nož, to nechcem. Tak doufám, že tady budou nějaký lékárničky, protože tohle asi nezvládnu jen tak. Tady vypadá, že nikam nemůžeme jít. Mhm. Pustíme si baterku, protože proč ne? Mhm. A jak koukám, tak tady fakt nikde nic není. Takže musíme jít rovnou nahoru. Mám jenom, kolik to je, 15 nábojů, tak doufám, že mi to bude stačit. A jestli tady bude nějaký týpek ze zbraní, tak určitě dostanu další zbraň, což bude super. Nice. Oh, tak to je hodně lepší pistol, jako uvidíme se, jaký má útok. Tak, 497 a ta moje má kolik? 120, pah, tak ty víš co, ty běž někam. Tak. Vem si tady lékárničku. Co, a tady ta pistol? Oh, těžké kladivo, legendární zbraň. Nice. Mhm. Ale já bohužel nejsem na to. 554, takže tahle zbraně je ještě lepší, takže si možná vezmeme tuhle. 554, 497. Doba nabíjení, to je v pohodě. OK, tak si to dáme takhle. Hustý lidi. Tak ten můj aim není tak hrozný naštěstí. Přebijeme si, kdyby náhodou. Tak, tahle zbraň není lepší, nemá lepší útok. Ty co? Tahle taky ne. OK. A jdem do toho bytu. Jak koukám, tak tam jsou čtyři, takže mě to snad nějak nezabije. Nezabiju mě prostě na jednu ránu a nějak to zvládnu. Nice. Oho. Kamo! Ty vole, já jsem myslel, že mě zabije. Jsem chtěl říct zrovna, že se nějak sekli a ono padla. Tak, energiáky, vypij to, vyleč se. Nice. Tak, co pak tady máme? Máte něco zajímavého? Mimo jiné, že... O, tady to ještě lepší zbraň. Tak. Tahle má 554, tahle má 565. Nice. Tak. Pobereme všechno, co můžem. Tady to je ještě lepší pistole. Se z toho zblázním. Tak tuhle vyhodíme. Nespolehlivý revolver. Tak ho vyhodíme. 554. Tohle taky vyhodíme. OK, takhle. Tak uvidíme se, co máme tady. To nechcem chlabí. Slabý chladivo.
Tyhle, proč jsem to teď sebral, já se z toho zblázním lidi. Chtěl bych se vám když tak omluvit, já jsem zase dlouho nenatáčel, takže doufám, že to není až tak moc vidět na mým vyjadřování. Takže tak, osobní ID. Tak kámo, jako seš hodný, že mi necháš všechny věci, co jsou v tvém baráku, ale já jsem tady jako nic nenašel. A úprava středověk, zrovna jsem to řekl a zrovna jsem našel něco dobrýho. Teď si nejsem teda jistý, jestli to je pořád na tupý zbraně, nebo jestli to je na ostrou zbraň. Uvidíme, kouknem hnedka na to, až budu u nějakýho stolu. Tak, to by bylo. Nice. A já si myslím, že už tady nic dalšího není. Vypadá to, že ne. Takže to znamená, že se asi můžeme vrátit a můžeme mu říct, že jeho dům byl úspěšně zbaven nějakých těch, co to tam říkal, zlodějů, nebo co to bylo. Tak, doufám, že tam teda ještě ten týpek bude, že nám nikam nezdrh. Jseš tady? Super. Bůh ti žehnej, jasný, a co mi dáš? Peníze, 1000, nice. Teď si dáme teda zpátky ten úkol, jak se to jmenovalo? Ukončíte trápení Mugambeho ženy a dcery. To je hnedka tady za rohem. Popravdě já jsem tu hru takovýmhle stylem nikdy nehrál, já jsem vždycky plnil hlavní úkoly a takové věci, ale poněvadž teďka natáčím, tak musím být trošku víc účinnější s tím časem, co mám a co do toho vložím. Tak, jelikož máme ty zbraně, tak já si myslím, že to... O, tady je ale víc zombíků. Že to pro nás nebude žádná challenge. Nová úroveň. Získali jsme další úroveň. A tady máme speciální kop. Koukejte, můžeme mu skočit na hlavu nebo rozmáčknout tu hlavu. Tak, diamanty, lepidlo, prašulky, co ty? Já slyším chuligána, ale nemyslím si, že by chuligán zrovna byl nějaká ženská. Don't open that inside, samozřejmě. Takže mě zajímá, jestli ten chuligán bude ta jeho dcera, nebo ta jeho manželka. No dělej, op. Tak, tady nic není. Tady nějaký fakt. OK. Tak, já se teda ještě vylepším. Dáme si šance na kritický zásah ostrými zbraněmi 12%, protože já si myslím, že ta doba krvácení a ta doba otravy to je takový zbytečný, protože je to prostě podle mě zbytečný. Šance na okamžité zabití při použití ostré zbraně. To je dobrý, protože stačí jedna rána a ten zombík instantně umře. Pak tady máme šance na kritický zásah. Zvyšuje šance na kritický zásah, když zdraví nepřítele klesne pod 50%. To je takový nic moc, my tady už máme šance kritický zásah 12% a teď ještě o 9, to se podle mě moc nevyplatí. Aspoň teda ne teďka. Účinnost krvácení otravy o 40, takže teďka si dáme šance na okamžité zabití. Jo jo, a pak tady máme... Jo. Drcení lebek lze použít bez zastavení. Tak, to bychom měli tu jeho ženu. Nebo to aspoň tak vypadá. A teď tady ta jeho dcera. Ty vole. Tak to mi dala celkem zobrat. Chladnokrevně, plomůvte s Mugambem. Já se teda kouknu ještě než se vrátíme. Mapa není dostupná, aha, já musím být venku. Tak nic, já jsem se chtěl kouknout, jestli máme nějaký úkol poblíž. Tak co, co máme tady, můžeme tady něco sebrat. Alkohol, sušenky, to nechcem. Se mi zdá, že tady nic zajímavého není. A fakt, že tady nic není, no tak jdeme dál. Jinak doufám, že se vám tyhle videa líbí. Snažím se dělat co nejkvalitnější. I když se snažíme dělat co nejkvalitnější, tak vlastně postrádá to video pak takovou
mojí mluvenou stránku, protože já nejsem moc dobrý řečník, neumím moc dobře mluvit. Jak se koukám, tak se blížím ke 20 minutám, to není vůbec špatný, ale nevím, co všechno ještě stihneme. Teď se můžeme tak kouknout na tu mapu a na úkoly. Jsme tady. A co tady máme? Zjistěte, co se stalo s čerpací stanicí. No tak to je super, tak to rovnou můžeme udělat ten hlavní úkol. Zjistěte, co se stalo v čerpací stanici, přesně. A můžeme tam rovnou jít. Ty jste mohli slyšet, tak se po mně rozeběhly ty zombíce, všichni možný. Tak co se to tady děje, sakra? Co, hoši? Oj! Kdo na mě střílí, prosím tě? Tamhle týpeček. A ještě tady jsou zombíce, super no. Kam jdou sem zombíci? Jdou sem zombíci. Ty vole, ještě z nožem mě švihl. Proč jde po mě, kámo? Vždyť já jsem tady schovaný. Jak ten zombík vůbec ví, že tady jsem? Si přivám teď jak v Resident Evil, kde musíte do zombíka narvat ty vole 5 ran. Tak co, kámo, kde seš? To si ty ten, ne, co na mě střílel tady nahoře někde. Aha, on je tamhle. Oho, tak to byl nice headshot. Co ty máš? Jak to, že mají pořád lepší zbraně? Já se nechci už měnit. Kolik máš? 610. Wow. Tak zavřeme si dveře, kdyby na nás náhodou chtěl zautočit zombík. Oj, ty seš tam taky. Nice. Tamhle týpek, jak? To je nějaký velitel, jo, jej. Vůdce chuligánů. No asi to tak vypadá, no. Kámo, dej mu ten headshot. Nice. Tak. Kouknu na zbraně, jestli náhodou zase nemají lepší než já. Proto by mě celkem štvalo, já potřebuji tu nejlepší zbraň samozřejmě. Kámo, ty jsi tady před chvilku nebyl, jak ses tady objevil? Kámo, vždyť jsi tady nebyl. Tak, ty jste mohli vidět intenzivní přestřelku a tady máme ještě lepší zbraň, takže si rovnou vezmeme tu lepší zbraň. Nice. Vsadili jsme policejní stanici. Ok, takže jste mohli slyšet, že nějaký týpci se schovávají nebo ne schovávají, jsou v policejní stanici, tam se určitě podíváme. Co já jsem chtěl tady? Tady bylo nějaký, jo, tady jsme dostavili úpravu šok pod napětím. Pod napětím to je lepší než ten šok, ne, samozřejmě. A pak tu máme toxin, což je vlastně to otrávení asi, takže ten toxin asi moc používat nebudeme. Tak na jednu ránu. A kde je ten druhý? Tamhle. Já ho vidím, jak se tam schovává. Kámo, jak takhle můžeš vůbec střílet? Bych ti přerazil ruku. Tak, ono to vypadá, že bych se radši měl jít najíst, abych si doplnil HPčka. Jasný.
Vůbec to teda nezní, jako kdyby to byli nějaký policajti. Nice. Musím říct, že jsem nečekal, že tady bude tolik nepřátel, a můžete vidět, že se tam spavili další, takže wow. Jsem celkem překvapený, že jich je tady tolik. Odkud střílí ty vole, ale já nevidím. Ho vidím. Co ty, ty jsi rozhodl tady běžet blíž nebo co, kámo? Takhle mě to nebaví. Kde seš? Ty vole, on má zase lepší pistolku. Tak, zase se máme tu lepší. A vypadá to, že tady máme poslední dva nepřátelé a bude dokonáno, lidi. Tak. OK. Najme se, protože nám celkem ublížili. Podívám se ještě tady k tomu týpkovi dozadu, jak jsem mě tady zabil. Máte něco lepšího, zajímavějšího? Vypadá to, že ne. Tak mě mají semka. Oh, čau týpci. Můžeme se postarat o vodu. Jasný, půjdeme s Frankem napustit pumpy, ale mezi tím by se nám hodila nějaká pomoc. Jasně, v pohodě, kámo. Běžte do kontrolní místnosti. Oni si asi mysleli, když to navrhovali, že vy nejdřív půjdete sem dozadu nějakým zajímavým způsobem. A teprve pak... No. A teprve pak budete vybíjet ten vnitřní prostor. Ale jakož my jsme to udělali, tak myslím, že to stačí ho doprovodit a ani nemusíme fightovat. Kámo, co tady děláš? The equipment is basically okay. Power's okay. What's in here? Pumps working. Filters. Uh-huh. I just worry about pressure. It's too low. It okay. Looks like we have some open fire hydrants. Yeah, five of them. Tak, přísavná bomba, nice. OK, co mi dáváš za úkol? Musíme ty hydranty zavřít. OK, uzavřete 5 hydrantů. Tak jak to tady vypadá? No, jelikož už natáčím asi 20-30 minut, tak já už bych to tady v tom díle ukončil. Příště se teda popereme s těma hydrantama a zavřeme je. Potom bychom mohli udělat i další úkoly. Teď se na ně nebudu koukat. Ale mohli bychom teda uzavřít ty hydranty. A jak koukám, tak tady máme ještě hodně co prozkoumávat, takže to nás taky bude příště čekat. A samozřejmě tady můžeme odevzdat dva úkoly, které jsme dneska splnili. Možná bychom se mohli kouknout i za Sergejem do tamhle do té restaurace, kde potřebujeme ten satelitní telefon, jak jsme pomáhali tomu týpkovi, který jsme pak dovedli do bungru, ale to ještě uvidíme. Já doufám, že se vám tento díl líbil. Příště se určitě těšte na hodinkovou epizodku a mějte se krásně. Čus.